Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa, které bude o mých vlasech a o tom, proč jsem se rozhodla jít ostříhat. Dalo by se říct, že od malička nosím dlouhé vlasy, protože krásné, husté vlasy pevné jsem zdědila po mamce a po taťkovi. Moje mamka jako mladá nosila krásné vlasy, dlouhé až po pás, v barvě havraní černě a měla je opravdu nádherné. To samé můj taťka nosíval takový rozcuch, doteďka si to pamatuju, měl vlasy takové delší, pevné a husté a nejen po nich, ale také po svých dědečcích, kteří měli vlnité vlasy a pevné, tak jsem zdědila i já takové krásné vlasy, za což jsem moc ráda. Mám vlasy husté, někdy až moc. Mám je pevné a zdravě vypadající, lesklé a musím říct, že jsou jednou z mých velkých předností. Nejen rodina, kamarádi a okolí, prostě často slýchávám, že mám nádherné vlasy a možná to i obrečím, tu moji návštěvu kadeřnictví, ale rozhodla jsem se pro změnu, přeci jenom změna je život a jak už jsem říkala, celý život, dá se říct, nosím dlouhé vlasy. Na základní škole, myslím nějak v 6. nebo v 7. třídě, jsem se nechala ostříhat jako ta černovlasá zpěvačka z Tatu. Jako kdyby to bylo včera, tak si pamatuju, jak jsem si to vzadu gelovala nahoru, ale když už jsem vlastně odcházela na střední školu, tak jsem odcházela už s dlouhými vlasy, takže mě ty vlasy rostou rychle, navíc v dnešní době, kdo má krátké vlasy nebo kratší, tak prostě klidně může použít klipiny. Já jsem to sice nikdy nepoužívala, protože jsem to nepotřebovala, ale myslím, že to ani potřebovat nebudu, ale kdyby bylo úplně nejhůř, tak prostě bych se je třeba naučila nosit, ale to si myslím, že nehrozí, protože právě protože mám ty vlasy tak moc dlouhé, tak jsem se rozhodla pro změnu. Možná jste si někteří z vás všimli, teda já si toho všímám snad dennodenně teďka, že strašně moc lidí, holek, teda přešlo z dlouhých vlasů na takové delší mikádo, bych řekla, já nevím, ale třeba moje kamarádky, nebo třeba youtuberky jako Zoela, Petra Lovely Hair, anebo Zoelina kamarádka Anna, jejich YouTube kanály budete mít v popisku videa, abyste se mohli podívat. Tak všechny měly krásné dlouhé vlasy, například Zoela měla nádherné vlasy, nechala se ostříhat tak nějak po ramena, ta její kamarádka Anna to samé, ale to nejsou jenom youtuberky, ale říkám, v mém okolí kamarádky z dlouhých vlasů přišly na krátké. Je to teďka strašný trend a vidím to u spousty lidí. Kamarádkám jsem psala, jestli toho nelitovali, jestli jsou s těma vlasama spokojené a strašně si to chválili, že jsou moc spokojené, že je to snazší jak už na údržbu, tak třeba na žehlení. A já bych například se svými vlasy chtěla nějak pracovat, ale s tady těmahle mýma to moc nejde, protože já ať si udělám vysoký culík, tak za chvilku ho mám spadený dole, nevypadá to vůbec hezky. Když se je natočím, tak tím, jak jsou ty vlasy těžké a husté, tak za hodinu se tváří ty vlasy, že kulmu nikdy neviděli. Takže trošku bych chtěla i experimentovat, natočit si ty vlasy a tím vlastně, jak budou kratší, tak když se je natočím a budou vlastně lehčí, nebudou tak těžké, tak ty vlny mě i díl vydrží. A jsem na to strašně zvědavá na různých stránkách, například Taz Makeover, se to tuším jmenuje, nevím, budete to mít taky v popisku videa, tak si tam nahrajete svoji fotku se staženými vlasy a zkoušíte si tam různé účesy, různé barvy, styly střihu, jak by vám to slušelo a tak. Takže pokud se rozhodujete, že si uděláte nějaký nový účes, tak si tam můžete vybrat a zkusit si, jak by vám třeba slušel. A říkám, já hodně často nosím vlasy stažené v culíku nebo sepnuté sponkou, protože prostě neumím ty rozpuštěné vlasy nosit a zavazí mi to a prostě rozhodla jsem se takhle pro tu změnu. Takže u dalšího videa už se uvidíme asi, jak budu ostříhaná, jsem na to strašně zvědavá.
Pokud budete chtít tu změnu mou vidět už dřív než do dalšího videa, tak určitě se podívejte na můj Instagram Srdíčková. Mám fotky normálně přístupné, takže tam asi dám nějakou fotku, jak jsem ostříhaná, jak to dopadlo. Jsem opravdu zvědavá, jak to bude vypadat na reakce okolí. A doufám teda, že nebudu brečet do té doby, než mě ty vlasy znovu narostou, ale to snad ne. Pokud i vy rozmýšlíte na nějakou změnou účesu, tak běžte do toho, vlasy zase narostou a rozhodně je lepší mít kratší vlasy a zdravé, než dlouhé a naprosto zničené. Takže tak, moje vlasy teďka vám ukážu. Jsou asi takhle dlouhé. A rozhodla jsem se, že bych je zkusila ostříhat možná tak nějak 8. Takže takový kus, no, bude to hodně, tak držte mi pěstí, aby to dobře dopadlo a když tak se podívejte na moji fotku, jak v tom vypadám a určitě tam napíšu, jak se mi to líbí, jestli jsem z toho celá zhroucená a brečím, anebo jestli se mi to líbí a když už do toho půjdu, budu si na to muset zvyknout. Takže uvidíme, jak to dopadne. Držte mi pěstí a zase u dalšího videa.